Ahoj lidi! Logaritmické funkce jsou inverzní k exponenciální. Mají podobný tvar grafu a k tomu, abychom je pochopili, tak si musíme připomenout vůbec podstatu logaritmu jako takového. Jdeme na to. Nejčastější využití, které vychází z logaritmu a logaritmických funkcí, jsou logaritmické stupnice a z mnoha z nich jste se už asi setkali. Pokud jste někdy slyšeli o zemětřesení, tak Richterova škála je vlastně logaritmická stupnice nebo decibely, tedy měření hluku to je taky logaritmická stupnice. Na logaritmické stupnici se měří i pH a klasické hudební stupnice, noty, ty jsou vlastně taky svým způsobem logaritmické stupnice. To, jak logaritmické stupnice fungují, si ukážeme na konci videa. V tomto videu se ale budeme věnovat čistě logaritmickým funkcím, tedy matematickému základu toho, na čem jsou ty stupnice odvozené. My už o logaritmech víme z minulého videa. Víme, že tento zápis znamená, že když umocním dvojku na y, tak dostanu tady ten argument toho logaritmu. Tady to číslo ve spodku logaritmu, tomu říkáme základ a tomu y, tedy celé hodnotě toho čísla, tak tomu říkáme logaritmus. Ještě jsem minule uváděl takovou mnemotechnickou pomůcku, že vlastně 2 na y je x, jo, takovýhle šipkový systém. Logaritmická funkce je potom závislost, jak mi vyjde ten logaritmus podle toho, co dosadím za x do argumentu toho logaritmu. Zkusme si udělat tabulku této funkce a uvidíme, jaké hodnoty nám bude vyhazovat. Začneme třeba minus jedničkou. Čím musím mocnit dvojku, abych dostal minus jedničku? No to nejde, protože když si nakreslíme graf exponenciální funkce, tak víme, že 2 na x to vypadá takhle. A to znamená, že ať už tu dvojku budu mocnit čímkoliv, tak hodnota po tom mocnění bude vždycky větší než 0. Jo, nikdy nepůjde do záporných hodnot a nikdy taky nebude nulová. Takže minus jedničku ani žádná další jiná záporná čísla v tom argumentu vůbec nemůžu mít. To samé platí pro nulu, to už jsme si řekli. A teďka zkusme dosazovat kladná čísla. Třeba jednu polovinu. Jo, ta jedna polovina teďka půjde za to x. -ko. Takže čím musím mocnit dvojku, abych dostal jednu polovinu? No, řekl bych, že dvě na minus prvou je jedna polovina, protože na minus prvou mi dá převrácenou hodnotu. OK. Teďka jednička. Čím musím mocnit dvojku, abych dostal jedničku tady. No, škoda, že jsem smazal tu exponenciální funkci, budu ji muset kreslit znova, ale my víme, že dvě, respektive cokoliv na nultou, je jedna. Takže tady bude hodnota toho logaritmu nula. Co dvojka? Čím musím umocnit dvojku, abych dostal dvojku? No jedničkou, protože dvě na prvou je dva. A jako poslední číslo třeba čtyřku. Čím musím mocnit dvojku, abych dostal čtyřku? Řekl bych, že dvojku, protože dvě na druhou jsou čtyři. Takže hodnota toho logaritmu bude dva. Aby vás tady nemáte ty křížky, co vypadají vlastně jako x, tak tady radši dám pomalčky, jakože to prostě nejde. No a teďka, teďka kam půjdeme? Mohli bychom si vynést graf jak vlastně ta funkce vypadá. Graf funkce logaritmus x o základu 2 je tady tahle ta hnědá křivka. Jsou na ní všechny body, které jsme si tady zanesli. Třeba zrovna tento bod o souřadnicích 0,1. Ten je takový specificky v tom, že všechny logaritmy tímto bodem procházejí. My se to ještě potom ukážeme na dalších funkcích o jiných základech, ale je to dáno tím, že abych dostal v logaritmu jedničku, ať už ten základ bude jakýkoliv, dvojka, desítka nebo jedna polovina, tak ten základ budu muset mocnit na nultou, protože číslo na nultou je jedna. Potom, co je taky zajímavé, je chování té funkce, když jdeme s těmi x hodně blízko k nule. Hodnota toho logaritmu potom klesá do mínus nekonečna. Čím to je? je to dáno tím, že abych dostal hodně malé číslo, tedy například jednu 64. tak tu dvojku musím mocnit na hodně velké záporné číslo. Hodnota tohohle logaritmu bude minus šestka, protože dvě na minus šestou je jedna šedesáti takže kdybych si tenhle ten bod vynesl na ose x, tak bude někde hodně, hodně blízko tady a epsilonová souhranice toho bodu bude někde tady dole. Když jdeme s hodnotou x do větších čísel, tak ten logaritmus roste, protože musím mocnit čím dál tím větším číslem y, abych dostal čím dál tím větší číslo x. Zakreslil jsem do tohle grafu taky exponenciál 2 na x. To. A vidíme, že ty funkce jsou si hodně podobné. Ono se zdá, že jsou symetrické, podle osy prvního a třetího kvadrantu. Což trochu zbuzuje podezření, že by se mohlo jednat o inverzní funkce. Vím, že inverzní funkce málo kdo z vás má rád, protože je tam hodně přehazování toho, co je vstup a co je vystup u funkce, ale u těch logaritmů to nebude až takový problém. Schválně, když si vezmeme tu funkci y rovná se 2 na x, tu, tak si zkusme dokázat, jestli ten logaritmus o základu 2 je k tomu funkci inverzní. Jak se dělá inverzní funkce? Prohodím proměnné. OK. No a teďka bych rád vyjádřil to y. No a s touhle operací hodně lidí si vyláme zuby, protože neví, jak stáhnout tu mocninu před to číslo, jak ji vlastně vyjádřit, tak ji dostat ven z toho exponentu. Dělá se to tak, že zlogaritmuju obě dvě strany rovnice. A to tak, abych v základu toho logaritmu měl tady toto číslo. Tato operace je v cajku, protože ty strany rovnice se sobě rovnají, ať už jsou sami o sobě nebo ať už jsou v argumentu logaritmu. No a teďka otázka, na které pochopíte tu úpravu logaritmování. Jakým číslem musím umocnit dvojku, abych dostal 2 na y? No, řekl bych, že musím mocnit y. Takže celé toto je y. OK, proto jsem to logaritmoval. Takhle se vlastně stahují ty exponenty na zem. No a vidíme, že inverzní funkce k tomu 2 na x, to je opravdu logaritmus x o základu 2. A následky té inverze vidíme vlastně na té symetrii. Tady ten bod 1, 0 má symetrického kámoše tady 0, 1. Jo, oba dva velmi specifické body pro dané funkce. Když už teď teda víme, jaká je vazba mezi logaritmickou a exponenciální funkcí, tak si můžeme vzpomenout taky na to, že exponenciální funkce má určité omezení. Do té exponenciální funkce si nemůžu za základ dosadit úplně, co chci. Základy těch exponenciálních funkcí jsou mezi nulou a jedničkou a potom od jedničky do nekonečna. Víme, že pokud ten základ leží tady, tak graf té exponenciály je tento. Pokud je z tohohle intervalu, tak ta exponenciála vypadá takto. No a proto bych tedy očekával, že stejná logika bude fungovat u logaritmu, že pokud ten základ logaritmu bude od jedné do nekonečna, tak ten tvar bude zhruba takový. A pokud základ toho logaritmu bude mezi nulou a 1, tak ten tvar bude vypadat za trochu jinak. Zkusíme si teďka vyplnit novou tabulku, tentokrát pro funkci logaritmus x o základu jedna polovina. Tak, a otázka zase zaporná čísla. Čím musím mocnit jednu polovinu, abych dostal minus jedničku? No z toho, jak víme, že vypadá graf exponenciální funkce, v tomhle případě o základu jedna polovina, tak je nám jasné, že ten graf nikdy nepůjde pod hodnotu 0. Nejsem schopný jednu polovinu něčím mocnit, abych dostal záporné číslo. Tohle nejde. Nuly taky nedosáhnu. A teďka se můžeme dívat na to, co do toho logaritmu dosazovat opravdu můžu. Čím musím mocnit jednu polovinu, abych dostal jednu čtvrtinu? No, řekl bych, že dvojkou, protože jedna polovina na druhou je jedna čtvrtina. Takže tady patří dvojka. Jedna polovina na kolikátou je jedna polovina. Na prvou. Okay. Jedna polovina na kolikátou je jedna. No, tady v tom grafu vidíme, že všechny exponenciální funkce procházejí bodem 0, 1. Takže abych dostal jedničku, tak jednu polovinu musím mocnit na nultou. No a teďka se bude trochu obracet exponent. Čím musím mocnit jednu polovinu, abych dostal dvojku? Minus jedničkou. Protože minus jednička v exponentu zařídí, že se mi převrátí čítatel a jmenovatel. Jo, takže jedna polovina na minus prvou je dvojka. Podobná otázka, čím musím mocnit jednu polovinu, abych dostal čtyřku? No, musím to mocnit minus dvojkou protože když tam mám znamenko minus, tak mi to otočí čitatele a jmenovatele, takže tady dostanu dvojku a je to ještě na druhou a dvě na druhou jsou čtyři. Takže to tady už smažem a doplníme. No a teďka z těchto těch informací můžeme vynést graf. Graf funkce logaritmus x o základu jedna polovina je tady tahle hnědá křivka a máme na ní všechny body, které jsme si tady spočítali. Třeba tady ta leta 1, 0. Jak jsem říkal, tím bodem procházejí všechny logaritmy, které nejsou posunuté, protože všechno na nultou je 1. A nebo tady potom 4 minus 2, ten máme tady. Graf tohoto logaritmu je trochu jiný než tady toho. Hlavní rozdíl je ten, že tento logaritmus je vlastně klesající funkce je to dáno tím, že pokud za x -ko dosadím nějaké velké kladné číslo, jako třeba zase těch 64, no tak hold tu jednu polovinu budu muset mocnit záporným číslem, abych z ní udělal vlastně číslo, které je větší než jedna. Takže tady jedna polovina na minus šestou. Je 64. Proto ty body, které mají velkou x souřadnici, na logaritmu mají hodně velkou zápornou y souřadnici na tom grafu. Naopak, pokud za to x dosazují čísla menší než 1, třeba 1 osmina, no tak tady potřebuji mocnit kladným číslem, protože jedna polovina na třetí je 1 osmina. Vlastně ty kladná čísla ještě tu jednu polovinu zmenšují, protože čím dál tím víc, dělím dvěma, jo, vlastně násobím jednou polovinou. Překresl jsem tady i funkci jedna polovina na x, abychom viděli, že i tady Funguje ta inverze. Logaritmus je vždycky inverzní funkce k exponenci, ale o stejném základu, a vidíme, že ty funkce jsou symetrické podle té osy prvního a třetího kvadrantu. Pokud jde o vlastnosti těch logaritmů, tak ať už ten logaritmus je o jakémkoliv základu, tak ty vlastnosti jsou více společné. Všechny logaritmické funkce jsou funkce prosté, definiční obor, obou logaritmů, jsou čísla od nuly do nekonečna a obor hodnot jsou reálná čísla, protože co se týče y souřadnic bodů na tom grafu, tak nejsme ničím omezení. Proto ta funkce taky není omezená a nemá žádné extrémy. Protože ten definiční obor není symetrický, vlastně na levé straně žádné body nejsou, tak nemůžu mluvit o žádné sudosti nebo lichosti. Logaritmy prostě nejsou sudé, ani liché funkce. A není tady žádná periodicita. Není tady žádný vzorec, který by se periodicky opakoval. Takže tyhle funkce periodické nejsou. Pokud ten logaritmus má základ mezi 0 a 1, tak je to klesající funkce. A pokud ten logaritmus má základ větší než 1, tak je to funkce rostoucí. V minulém videu jsem taky zmiňoval přirozený logaritmus, který se zapisuje takhle, a je to vlastně logaritmus o základu, který se rovná Eulerovu číslu. A to Eulerovo číslo je 2,71. Na střední škole je velká šance, že vás tohle nepotká, ale na výšce určitě. Pokud potřebujete vidět, jak vypadá jeho graf, tak ten vypadá takhle. Jo, protože to Eulerovo číslo je větší než 1, tak ten graf má velmi podobný tvar jako všechny ostatní logaritmy, které mají základ. Větší jak jedna. Na začátku jsem sliboval, že vám řeknu, jak zhruba fungují ty logaritmické stupnice. Takže teď se dostaneme nakonec k tomu, k čemu ty logaritmy můžou sloužit. Všechny logaritmické stupnice bohužel vyžadují nějaké hlubší fyzikální vysvětlení, takže já teďka zkusím si vymyslet svoji vlastní logaritmickou stupnici, která sice neexistuje, ale fungovat bude stejně a vy na ní pochopíte, jak funguje. Dejme tomu, že máme. Nějakou veličinu, která má fakt strašně velký rozptyl. Třeba velikost těles ve vesmíru. Můžeme tam mít fakt malé šutříky a fakt obří hvězdy. No a jeden ze způsobů, jak tu jejich velikost ohodnotit, je skrytý v tom, že já je nebudu měřit v metrech, ale budu je měřit v exponentech nějakého základu. Co tím myslím? Já si můžu říct, že tato stupnice bude fungovat na dekadickém základu, tedy na základu 10, a ta čísla, která tady jsou, odpovídají mocníně té desítky. To tedy znamená, že tady ta nula neznamená, že to vesmírné těleso má 0 metrů, ale že má ten metr 1, protože je to 10 na 0. Tady ta trojka, tak ta by znamenala, že to těleso má 10 na třetí metru, takže to už by bylo 1000 metrů. No a ve fyzice se často ta stupnice označuje že o nějakým jménem, třeba Richterova škála. A protože já jsem příjmením Zeman, tak tady budeme mít Zemanovu škálu. A pokud bych řekl, že to těleso měří 6 Zemanů, tak to znamená, že ta šestka je v mocně té desítky. Takže to znamená, že to těleso má vlastně milion metrů na průměr. Naopak, pokud bych byl v záporných hodnotách té stupnice, tak minus dva zemany by znamenalo, že je minus dvojka v exponentu té desítky, to znamená 10 na minus druhou, je vlastně 0,01 metru a to je 1 cm. Výhoda této stupnice je v tom, že já vlastně na celkem úzkém rozpětí čísel, třeba od minus dvojky do šestky, jsem schopný popsat veličiny, které vlastně v reálu jsou téměř od nuly až do milionu. A ještě další nesporná výhoda je v tom, že pokud bych chtěl vytvořit nějakou závislost a zakreslit ji do grafu, třeba kolik vzácných minerálů je na tom tělese, nebo kolik se tam prostě vleze u fonu, to je celkem šumák, tak já kdybych měl tu stupnici v těch reálných jednotkách, v těch metrech, tak že jo, než bych došel k milionu metrů, tak prostě ten graf je strašně dlouhý. Ale já díky tomuhle jsem schopný vlastně těch milion dílků Vrazit na 6, protože ta šestka mi vlastně označuje hodnotu té mocniny. Takže takto fungují logaritmické stupnice. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkci nebo určování definičního oboru. Inverzních funkcí nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.